Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení přátelé. Dnes máme 24. července 2020 a já vás vítám při zprávách ze studia Kladno. V první části se podíváme do koronavirového světa. Ne proto, že bychom ho chtěli propagovat, ale proto, že vás chceme pouze informovat. Samozřejmě, že je spousta sporných názorů na toto téma, ale to neznamená, že se mu budeme vyhýbat a že nebudeme mluvit o počtech, které se vyskytují v jednotlivých zemích, včetně té naší. V druhé části se podíváme na pár informací ze světa a ve třetí části nás čeká politický kolotoč doktora Ivana Davida, ve kterém jukneme do Evropského parlamentu. Nejdříve tedy, jak vypadají globální čísla, tak jak je uvádí prestižní univerzita Johns Hopkins z města Baltimore v americkém státě Maryland. Informace jsou ze včerejšího dne, tedy 23.7., protože veškeré informace, které tato instituce uvádí, jsou vždy z předešlého dne. Tak tedy celkové číslo globální, světové, kolik je nakažených lidí koronavirem, je 15 511 157 a uvádí se zde, že zemřelo 633 396 lidí. Jestli je to hodně nebo málo na celý svět, nechávám na vašem posouzení. Nicméně podíváme se na první desítku. Tak, jak ji vždy uvádíme, v podstatě se nám pořadí nemění, stále zůstává na prvním místě stát Spojené státy americké, kde jsou 4 038 748 potvrzených případů a zemřelo zde 144 304 lidí. Druhé místo okupuje Brazílie, kde je 2 287 475 potvrzených případů. V Brazílii zemřelo 84 082 občanů. Na třetím místě figuruje Indie, kde je 1 288 108 potvrzených případů a zemřelo zde 30 601 lidí. Čtvrté místo patří Rusku, tak jako vždy ho čtu v poslední době, kde je 793 720 potvrzených případů a zemřelo zde 12 873 lidí. Na pátém místě figuruje Jihoafrická republika, kde je 408 052 potvrzených případů a zemřelo zde 6093 lidí. Za Jihoafrickou republikou se nachází Peru a tam je 371 096 pozitivních případů a zemřelo zde 17 654 lidí. Za Peru se nachází Mexiko, kde je 370 712 potvrzených případů a zemřelo zde 41 908 lidí. Na dalším místě je pak Chile, kde je 338 759 potvrzených případů, zemřelo zde 8 838 lidí. Na deváté příčce se nachází Velká Británie, kde je 298 731 potvrzených případů a zemřelo zde 45 639 lidí. Desátou příčku obsadil Irán, kde je 284 034 potvrzených případů a zemřelo zde 15 074 lidí. Za Iránem na 11. místě je Pákistán, pak je Španělsko, Saúdská Arábie, Itálie, Kolumbie, Turecko, Francie, Bangladéš. Je před Německem, kterým skončíme, a jenom pro informaci, v Německu 204 881 potvrzených případů a zemřelo 9 110 lidí, ať už na covid či s covidem.
Další informace patří České republice. Počet nakažených stále roste. Od soboty se vrací roušky na vnitřních hromadných akcích. Podíváme se tedy kde. Za čtvrtek laboratoře hlásí 235 nových případů nákazy koronavirem, což je o 12 méně než ve středu. V Česku je aktuálně 5107 nemocných, což je nejvíce od samotného začátku epidemie. Nové údaje vyplývají z informací na webu Ministerstva zdravotnictví. Vrací se také některá opatření, jako jsou roušky. Od začátku března se v Česku nakazilo 14 800 lidí. Lékařům se však podařilo vyléčit již 9328 z nich. Aktuálně muselo být hospitalizováno 141 nakažených. Bohužel 365 nemocných nemoci podlehlo. Tento týden počet aktivních případů roste, až dosáhl českého maxima. V pondělí bylo odhaleno 169 nových případů, v úterý 206 a ve středu 247 nakažených, což je nejvíce od konce června. Od soboty se v Česku zavádí nová pravidla, například bude povinné nošení roušek na vnitřních hromadných akcích s více než 100 účastníků, to se týká i nočních klubů. Od pondělí navíc bude kapacita těchto akcí omezena z dnešní 1000 na polovinu. A teď tedy ohniska v České republice. Česko zaznamenalo v posledních dnech několik ohnisek nákazy. Na Karvinsku za posledních 7 dnů přibylo 67 nových případů na 100 000 obyvatel, což je nejvíce v celé republice. V sousedním Frýdeckém Místecku je to 45 případů. Největší ohnisko v Čechách je na Jihlavsku, kde bylo za posledních 7 dnů zaznamenáno 31 infikovaných na 100 000 obyvatel. V posledních dnech roste počet nakažených i v Praze, kde za 24 hodin přibylo 52 nakažených, což je nejvíce od první půlky dubna. Za nárůstem stojí také ohnisko v nočním klubu Techtle, se kterým souvisí už 98 případů nákazy COVID-19. Do karantény muselo přes 270 lidí. Chaos vzniklý po zavedení nových opatření na Moravě vedl Ministerstvo zdravotnictví k zavedení semaforového systému i pro Českou republiku. Ve středu to oznámil šéf rezortu Adam Vojtěch, se kterým hodlá jednat i premiér Andrej Babiš. Epidemiolog Roman Prymula zase varoval před začátkem druhé vlny koronaviru. Různé barvy semaforu by měly podle ministra občanům přiblížit. Jaká opatření mohou být zavedena v jejich krajích? Podrobnější informace budou upřesněny příští týden. Již teď je jasné, že systém bude mít 4 barevné stupně. Bílá barva bude označovat stupeň 0, což znamená, že situace je klidná. Zelená bude jednička, oranžová dvojka a třetí, ten nejvážnější stupeň, bude červená. Zná každý stupeň se bude vázat sada opatření, díky kterým by lidé mohli očekávat případné změny při zhoršení epidemiologické situace v jejich regionu. Doposud semaforový systém platil pro cestování mimo Českou republiku, kde rozdílné barvy vyjadřují aktuální epidemiologický stav v dané zemi a jaká opatření platí na cesty. Takže to byla jedna informace o tom, jak to aktuálně vypadá s covidem tady u nás. A mám tady několik dotazů, zda známe někoho, kdo by přímo byl nakažený nebo nemocný covidem-19. Máme to zprostředkovaně přes naše známé, dokonce i spolupracovníky. A my osobně, já teda nikoho neznám. Ono také spočítejte si, jaké je zprůměrování na 100 000 obyvatel a někteří lidé spolu vůbec nepřicházejí do kontaktu, nemají ty informace. To ale neznamená, že budeme tuto nemoc naprosto vylučovat. Já nabádám k opatrnosti a k rozumu, abychom předcházeli takovým situacím, kde bychom mohli COVID-19 získat, nakolik bude pro koho nebezpečný, pozná každý až na své kůži. Trochu mi to připomíná situaci s malými dětmi.
dokud se nespálí ohorká kamna, nevěří tomu, že jsou horká a nebezpečná. Takže takhle já vidím COVID-19 tady u nás v České republice. Vážení posluchači, ne zcela opustíme koronavirový svět, protože v mnoha zprávách se bude objevovat, ale přece jenom už jsme ve druhé části. Podíváme se na zprávu ohledně Putina a Trumpa, kteří spolu hovořili o startu 3 a boji proti koronaviru. Vladimír Putin uskutečnil telefonický rozhovor s Donaldem Trumpem, uvedla tisková služba Kremlu. Prezidenti diskutovali o otázkách strategické stability a kontrole zbraní. Potvrdila se naléhavost dvoustranných konzultací o těchto otázkách, včetně tématu smlouvy o snižování počtu a omezení strategických útočných zbraní. Byla také zaznamenána důležitost ruské iniciativy uspořádat summit zemí stálých členů Rady bezpečnosti OSN o široké škále problémů mezinárodní bezpečnosti, uvádí se ve zprávě. Podle mluvčího Bílého domu Juda Dýreho Trump vyjádřil naději, že Rusko, Čína a Spojené státy se dokáží vyhnout drahému závodu ve zbrojení. V rozhovoru se prezidenti dotkli tématu iránského jaderného programu. Obě strany zdůraznily potřebu kolektivního úsilí o udržení regionální stability a globálního režimu, nešíření jaderných zbraní, uvedl Kreml. Putin a Trump navíc potvrdili svou připravenost rozvíjet obchodní a hospodářské vazby mezi těmito dvěma zeměmi. Prezidenti uvítali spolupráci mezi Moskvou a Washingtonem v boji proti koronaviru. Jak bylo řečeno ve Washingtonu, prezidenti nastolili otázku v vozovkách otevření světové ekonomiky. Cituji, prezidenti Ruska a Spojených států si vzájemně poblahopřáli k 45. výročí orbitálního letu v rámci společného programu Soyuz Apollo. Bylo dohodnuto pokračovat v kontaktech na různých úrovních, dodala tisková služba ruského prezidenta. Kreml zdůraznil, že rozhovor byl konstruktivní a smysluplný. Sněmovna reprezentantů Spojených států nedávno jednohlasně schválila pozměňovací návrhy projektu obranného rozpočtu ohledně posílení sankcí vůči plynovodu Nord Stream 2. Omezení se týkají společností, které pokládají potrubí, zabývají se pojišťováním či poskytují zařízení pro modernizaci lodí na ukládání potrubí a spojených se stavbou plynovodu. Společnost Nord Stream 2 AG, jež je operátorem energetického projektu, poznamenali, že nové americké sankce se přímo dotknou 120 společností z více než 12 evropských zemí. Také mají být zablokovány investice na dostavbu plynovodu ve výši 700 milionů eur a jsou ohroženy vklady ve výši 12 miliard eur do energetického systému Evropy, včetně 750 milionů eur investice do infrastruktury na tranzit plynu do Česka. Další zprávě se budeme věnovat Billu Gatesovi, který znovu okomentoval teorie ohledně jeho v uvozovkách zapojení do koronavirové pandemie. Spoluzakladatel a předseda představenstva společnosti Microsoft a jeden z nejbohatších lidí na světě Bill Gates opětovně odmítl konspirační teorie, které jej obvinují z účasti na pandemii nového typu koronaviru, který nese označení COVID-19. Co tento miliardář prohlásil? Je to deprimující kombinace pandemie sociálních médií a lidí, kteří hledají velmi jednoduché vysvětlení, prohlásil Gates v rozhovoru pro televizní stanici CNN. Od chvíle, kdy ve světě vypukla epidemie koronaviru, se na sociálních sítích a v online médiích šíří zvěsti o tom, že je nadace Billa a Melindy Gatesových zapojena do pandemie. Jejich zapojení má přitom spočívat v tom, že chtějí vakcínu proti této nemoci použít k čipování lidí a poté je sledovat po celém světě. Připomeňme, že video, které obvinuje Gatese z úmyslu zničit 15% obyvatel světa, získalo na YouTube již miliony zhlédnutí. Při této příležitosti rovněž poznamenal Bill Gates, že jeho nadace věnovala $250 milionů na boj proti pandemii.
cituji, takže všechno se obrací vzhůru nohama. Říkají si, dobře vydělávají peníze, takže se snaží zabíjet lidi pomocí vakcín, dodal Gates. Nikdy jsem se nezabýval mikročipy, prohlásil. Již dříve, na začátku června, americký podnikatel prohlásil, že konspirační teorie kolem jeho účasti ve spiknutí pro globální čipování lidí jsou příliš hloupé, aby je musel vyvracet. Konspirace okolo Billa Gatese, teorie o tom, že Bill Gates údajně stojí za vytvořením viru a chce z toho mít zisk, se začaly šířit v lednu. Ti, kdo je šířili, se odvolávali na projev zakladatele korporace Microsoft na konferenci TED v roce 2015, kdy prohlásil, že největší hrozbou pro lidstvo není jaderná válka, ale vznik viru, který může ohrozit miliony životů lidí. Šíření zvěsti napomáhla také skutečnost, že Gatesova nadace vyčlenila $300 milionů na boj s COVID-19 a na vývoj vakcíny. Nadace byla a Melindy Gatesových je druhým největším dárcem WHO, tedy Světové zdravotnické organizace. V letech 2018 a 2019 zabezpečila 9,76% rozpočtu této organizace. Nadace financuje výzkumy v oblasti výroby léků a vakcín. Vážení posluchači, ono totiž k té konspiraci také vede to, že na podzim loňského roku, tedy v roce 2019, prohlásil Bill Gates, že svět čeká pandemie. Je to zřejmě vizionář, který co řekne, to platí. Takže nedivím se, že vzniká spousta konspiračních teorií, zvláště i ve vztahu k napojení na WHO, které nemá zrovna nejlepší pověst. Podívejme na Donalda Trumpa, který této organizaci odmítl přispívat do kasy. V další zprávě se podíváme na vztahy k Rusku. Velká část české veřejnosti má zájem o udržení nebo posílení vztahu s Ruskem, říká vládní zmocněnec. Mnozí si přejí špatné vztahy s Ruskem, ale většina obyvatel chce pravý opak. Myslí si to designovaný zmocněnec vlády pro konzultace s Ruskem Rudolf Jindrák. Podle něj by přerušení diplomatických vztahů z Česka udělalo exota ve světovém měřítku. Ve svém článku se dále hájil, že není v uvozovkách proruský. Jindrák, který je pověřen vést česko-ruské konzultace, se na stránkách Lidových novin obrátil k těm, kdo si zlepšení vztahů s Moskvou nepřejí. I lidé vzdělaní a zkušení, a to i v zahraniční politice, zastávají názor, že vztahy s Ruskem nepotřebujeme, bez Ruska se obejdeme a nejlepší by bylo, kdybychom to tam i tady prostě zavřeli a vůbec se spolu nebavili. Vyjadřují tím jen obecnou atmosféru, která zde vládne, pocit části veřejnosti, poukazuje Jindrák. Tento názor je podle něj překvapující, o to spíše, že o omezení či přerušení styků s Ruskem neusilovala žádná polistopadová vláda a není to ani na pořadu dne u českých spojenců. Naopak je Jindrák přesvědčený, že mít dobré vztahy s Ruskem je politickým i bezpečnostním zájmem České republiky. Uvádí k tomu hned 5 příčin. Oponentní zlepšování vztahů často argumentují sebevědomím českého národa, které má bránit mluvit s Ruskem. Podle Jindráka ale právě mluvení s každým, kdo o to stojí, je ukázkou skutečného sebevědomí. Současné Rusko nás však samo explicitně k dialogu vyzývá a naším primárním a vlastně stěžejním úkolem je zjistit, nakolik to myslí vážně, popisuje svou misi diplomat. Jednat se složitým partnerem o komplikovaných tématech a chovat se přímo konstruktivně, produktivně a podle vzoru já pán ty pán, to je
teprve umění a sebevědomí. Chci, aby Česká republika měla sebejistou zahraniční politiku, jejíž součástí jsou normální vztahy i s Ruskem. Faktické přerušení diplomatických styků a podobné tvrdé kroky by z nás udělali exoty v evropském a vlastně i světovém měřítku, argumentoval Jindrák. Bez Ruska se některé problémy nevyřeší. Rusko vede aktivní zahraniční politiku v mnoha regionech světa, ačkoliv podle názoru diplomata je nutné vůči některým akcím Ruska se vyhrazovat. Často přispívá ke stabilizaci situace. Navíc ani zahraniční politika Spojených států není bez chyby. Možná se také shodneme na tom, že morální aspekt v zahraniční politice je relativní a že dalekosáhlé negativní důsledky mohou mít i zahraničně politické mise, například USA, míní Jindrák. Rusko navíc udržuje vztahy i se silami, na které Západ nemá žádný vliv. To se může hodit například v případech, kdy je nutné propustit evropské rukojmí či politické vězně. Jak pak bychom v takových případech asi postupovali bez funkčních vztahů s Ruskem, klade si otázku diplomat. Vládní zmocněnec dále vyzdvihuje oblasti, kde lze spatřit dobré perspektivy pro bilaterální spolupráci Ruska a Česka. Jedná se v první řadě o rozvoj kulturních vztahů i ekonomických styků. Jindrák nesouhlasí s častým argumentem odpůrců spolupráce, že obchod s Ruskem představuje pouze 2,5% obratu z celkového zahraničního obchodu, či že firmy, pro které ruský trh představuje jediné odbytiště, měly diverzifikovat. Diplomat poukazuje, že obchod s Ruskem je větší než se Španělskem nebo se Spojenými státy a že je nutné diverzifikovat export, který je až nezdravě závislý na Německu. Ačkoliv Jindrák nezdílí představy o panslavismu, kterými často argumentují stoupenci dobrých vztahů s Ruskem, je podle něj nespochybnitelné, že interakce s Ruskem měla významný formovací efekt na českou identitu. Kontakty s Ruskem, ať už kladné či záporné, zásadním způsobem spolu formovaly naši identitu, což našim vztahu s Ruskou federací dodává výjimečné citlivosti, poukazuje diplomat, který zmiňuje i kontroverze kolem pomníku maršála Koněva či památníku československých legionářů v Rusku. Co k tomu dodat? Ano, menšinová společnost nemá zájem na dobrých vztazích s Ruskem, protože je patolízalem právě Německa anebo Spojených států. Čeká nás třetí část, tedy politický kolotoč doktora Ivana Davida. Příspěvek má název Většina Evropského parlamentu je nespokojena s dohodou premiérů. Společné zadlužení je další důležitý krok k evropské integraci, řekla včera španělská lidovecká poslankyně Rosa Esteras Ferragut. Poslanci si stěžují na malou ambicióznost a malou orientaci na budoucnost. Stěžují si na škrty v návrzích na větší výdaje ve výzkumu, cestování mládeže v projektu Erasmus, na snížení nákladů na v uvozovkách zdravotnictví. Stěžují si, že premiéři neschválili některé projekty na získání vlastních zdrojů. Co je tedy smyslem celé akce? Je to převzetí dalšího dílu rozhodování od států a jejich občanů a přenos moci na nadnárodní korporace, které prostřednictvím představitelů největších států ovládají Evropskou unii. Znovu jsem si ověřil rozdíl mezi jednáním premiéru a poslanců Evropského parlamentu. Zatímco premiéři, aspoň v lepším případě, rozhodují s ohledem na riziko možného volebního neúspěchu a mají obvykle představu o fungování státu a jeho hospodářství a využívají doporučení odborníků, aby jejich jednání budilo dojem hledání prospěchu pro stát, který zastupují, poslanci se rozhodují tedy většinou intuitivně, užívají se hlavy plné ideologie a jednoduchých hesel, jsou velkou většinou bez odborných znalostí a zkušeností s hospodařením velkého celku.
Řídí se ideologií s naivní představou o dlouhodobém obecném prospěchu. Z toho důvodu jsou rozhodnutí Evropského parlamentu obvykle ještě škodlivější než rozhodnutí summitu premiérů. Zhoubnější bývají už jen návrhy Evropské komise. V uvozovkách ambiciózní je oblíbené slovo unijních fanatiků, znamená, že alespoň relativně rozumný návrh je neuspokojuje. Žádají více, hlouběji, přísněji, v tomto případě žádají více zdrojů, tedy větší budoucí dluhy. Nestačí jim zvýšení evropských daní členským státům o 40% od příštího roku. Žádají další v uvozovkách vlastní příjmy, tedy takové, které se rovnou seberou členským státům. Nespokojují se s novou daní z plastů, trvají na svých původních rozhodnutích od daně z uhlíku a z přenosu digitálních dat a vymýšlejí další. Tito poslanci mají představu, že nasypou-li se do eurounijního automatu peníze, vypadne dobro, jako by nebyly tak často svědky promrhání v uvozovkách investic a gigantické korupce. Věří, že vyřešení problému rakoviny a epidemií vyřeší peníze sebrané státům. Jestli unijní protiepidemická instituce za 100 miliony euro ročně byla k ničemu, tedy je třeba do ní přisypat peníze, vytýkají premiérům, že dostatečně nemyslí na budoucnost. Dlouhodobé finanční závazky jim vůbec nevadí, oni to platit nebudou. Žádné projekty ve skutečnosti neexistují, jen seznam chimérických cílů. 100 miliardy spolknou vybrané firmy ze 2/3 na své v uvozovkách ekologické a digitální projekty. Žádné peníze nejsou svěřeny státům podle jejich vlastního mínění o naléhavých potřebách, jako by nestačilo, že Evropa už dávno zaostává za lépe organizovanými a vyspělejšími zeměmi. Nevadí jim, že prostředky určené pro zemědělství byly sníženy o 10%. Zemědělství totiž poslanci ve své většině označují jako hlavního škůdce životního prostředí. V diskuzi vystupující poslanci euroskeptické frakce ID poukazovali na zásadní nepřípustnost vydávání dluhopisů Evropskou komisí, protože je to v rozporu s Lisabonskou smlouvou, která jednoznačně zakazuje jiné než vyrovnané hospodaření. Výhrady měli i někteří konzervativci. Angel Dhambaski z Bulharska také konstatoval, půjčili jste si od našich dětí a jednáte v rozporu s evropskými smlouvami. Samozřejmě, že projde ambiciózní společný návrh evropských lidovců za Českou republiku, tedy TOP 09, KDU, ČSL, Starostové, socialistů a demokratů, Renew, tedy ANO, Zelených, Piráti a Sjednocené levice, KSČM. Uvidíme, jak bude hlasovat ODS z nejednotné frakce konzervativců. Já jsem hlasoval proti. Frakce Identita a demokracie, v níž pracují europoslanci zvolení v České republice za SPD, v reakci na tureckou námořní agresi proti Řecku u ostrova Kréta navrhla okamžitě zastavit vyplácení jakýchkoliv peněz z rozpočtu EU Turecku. Kolegové z rozpočtového výboru navrhli přesunout peníze určené na migrační výpalné Turecku a na různé jiné dotace této zemi, která aktuálně napadá dva členské státy ve prospěch zajištění ochrany vnější hranice Evropské unie. Během jednání Europarlamentu přišla z řecko-turecké námořní hranice dobrá zpráva. Skupina tureckých fregat, snažících se proniknout do řeckých pobřežních vod, se odpoutala od flotily řeckých vojenských lodí, které jim v tom odjištěnými raketami bránily. Turecká bojová plavidla se stáhla do mezinárodních vod směrem k tureckému přístavu Akzas. Na námořní hranici však stále zůstává seismická a vrtná loď Oruk Reis, která má v úmyslu provádět nelegální průzkumy a těžby plynu a ropy u řeckého ostrova Castellorizo, nedaleko Kréty. O zásluhy za vyjednávání stažení turecké bojové flotily se hned přihlásila německá kancléřka Angela Merkelová. Podle německého deníku Bild.de se chlubila, že jde o výsledek jejího telefonátu tureckému prezidentu Recepu Erdoganovi. Mám o tom určité pochybnosti, vyvěrající mimo jiné z toho, že
Němečtí europoslanci z vládních stran, stejně jako většina lidovecké a socialistické frakce, zborově hlasovali proti našemu návrhu na zastavení jednání o vstupu Turecka do Evropské unie i proti návrhu na zastavení všech plateb z rozpočtu EU do Turecka. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace z bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.